Takže dobrý den, já jsem Richardem, současně šéf vývoje v pražské části firmy Proof & Reason a dneska vám tady udělám takovou stručnou upoutávku na open source řešení, které ve firmě současně vytváříme. Já se jen tak orientačně zeptám, kdo z vás ještě třeba, když začíná dělat nějaký menší projekt na dnete, tak to řeší tak, že si stáhne sandbox, smaže z něj exemply a začne něco programovat. Je nás koukám spousta, existuje NT Project, výborně. A asi, kdo z vás těch, co jste se hlásili, tak tušíte, že to asi není úplně ta správná cesta. Tušíte. Já si myslím, že když člověk začíná dělat i třeba nějaký menší střední projekt, tak by měl přinejmenším tyhle ty věci, které mám tady vypsané, tak nějakým způsobem se nad nima zamyslet, vyřešit je. Protože i na projektu v řádu nějakých desítek, až třeba 100-200 hodin, když cokoliv z tohohle přeskočíte, tak se vám to může docela vymstít. Jako třeba připravit si nějaké prostředí pro testy, nějak zřejmě potřebujete řešit JavaScripty, abyste nepsali jeden štrudl do jednoho souboru, pak ho v lepším případě aspoň minifikovali. Většinou málo kdo už dneska používá čisté CSS, takže buď kompilujete nějaký LESSAS, potřebujete si nějak nachystat, připravit databázy, v ideálním případě se rovnou zamyslíte i nad nějakým deploy procesem, nebo ještě lépe nad nějakou continuous integration. Měli byste si asi definovat nějaké coding standards, které pak budete dodržovat a ideálně kontrolovat, že opravdu to, co se komituje, tak ty standardy splňuje. A pak samozřejmě vytvořit si kostru aplikace a pak tedy až začít psát nějakou business logiku. To ovšem stojí celkem dost času, což je přesně problém třeba pro menší firmy, pro freelancery a projekty, jak jsem říkal, v rozsahu prostě pár desítek až třeba 100-200 hodin, kde těžko můžete klientovi nafakturovat 50 hodin na to, že budete vymýšlet geniální devstack. Takže buď se něco z toho vynechá, nebo přesně spousta lidí už má nějaký svůj devstack, nějaký takový svůj neteskeleton upravený na to, co jsou zvyklí používat připravený. Ale vlastně neexistuje na to nějaké takové ucelené řešení. A tak my jsme si ve firmě říkali, jestli by takové připravené řešení existovat mohlo, které by tak nějak se dalo šířeji používat. Dospěli jsme k tomu, že mohlo a napsali jsme ho. Našemu řešení říkáme Instante. Je to vlastně od toho, že instantně můžete přesně stáhnout nějaký skeleton a poměrně po v řádu ne desítek hodin přípravy, ale třeba hodiny, než se v tom zorientujete, nastavíte si základní věci, tak můžete se opravdu věnovat nějaké zajímavé aplikační logice a ne tomu, abyste vymýšleli vlastně firmní formality. Asi možná třeba to tolik nezaujme větší firmy, které už nějaké svoje devstacky budou mít připravené, nebudou si z nich chtít přecházet, ale myslím si, že určitě taková věc bude zajímavá pro menší střední firmy, freelancery a menší projekty, kde než abyste zjišťovali, protože na všechno z tohohle už jsou nějaké nástroje na kompilaci lesů, na continuous integration, ale zjišťovat, které z nich fungují, které z nich vám vyhovují, jaké skloubit dohromady, co dohromady funguje, nefunguje, tak tohle to všechno si ušetřit. Pardon, ještě vlastně to naše řešení Instante, protože pořád ještě v dost divoké fázi rozvoje, ještě to rozhodně není tam, kam bychom se chtěli v nejbližší době dostat, tak vlastně velkou část toho pokrývá, to jsou tady ty modře vyznačené odrážky a ještě kde určitě nějaký prostor, co se v nejbližší době chystáme řešit, tak nasadit tam nějakou automatickou kontrolu coding standards ještě v širším pojetí, než jak jsou třeba definované pro nete, protože když začnete programovat, zjistíte, že ty nete coding standards vám úplně nestačí, že není v nich definované třeba úplně všechno. Takže tohle to nějak dodefinovat, nasadit na to kontroly. To samé vlastně třeba připravit nějaké kostry skriptu pro Travis, pro Jenkins, abyste mohli rovnou si nastavit nějaký continuous integration a třeba i nějakou pomůcku, která vám pomůže zinicializovat správně repozitář v Gitu a nastavit v něm nějaké základní věci související s tím NT projektem. Takže shrnul jsem tady pár důvodů, proč by vlastně někdo takovéhle řešení měl používat. A tak to zejména, jak jsem říkal, uspoří vám to drahocenný čas a čas jsou peníze a peníze chceme si vydělat asi všichni. Za druhé, pokud se nějak tenhle náš koncept osvědčí a začali by to lidi používat, tak se z toho může stát takový
standard, takže lidi by to mohli znát, nejenom prostě, že by to bylo i na uřešení jedné firmy, ale prostě přijdete někam, budete vidět, že tyhle ty komponenty spolu používá, které máme v tom instante připravené, třeba jiná firma a bude k tomu třeba možné se i ptát na věci komunity a ne jednoho programátora, který vám ve firmě kdysi navrhnul devstack a pak odešel. Zároveň, že už někdo vlastně před váma prošlapal tu cestičku a zjistil, že, jak jsem na začátku říkal, takhle ty komponenty spolu fungují, tohle spolu dává smysl, máme ověřené, že prostě jsme tam nedali nějaké zabagované věci nebo něco nehotového, ale že už zkrátka to někdo na projekt použil a opravdu to fungovalo. A především tedy, že je dobré se na tyhle ty věci nevykašlát, protože přesně stáhnete si kostru aplikace, vznete, smažete exemply. A ten DT framework řeší sice spoustu věcí, ale rozhodně neřeší celý ten devstack. Takže v tu chvíli, vlastně, kdy to přeskočíte, tak si zaděláváte za půl roku, až po vás někdo bude chtít nějaký refactoring a zjistíte, že nemáte coding standardy, nový programátor patlá svůj kód jinak, tak přijdete na to, proč to bylo špatně. Tak v současné době se Instante kombinuje tyto technologie, běží tady nad nejnovějším NET 2.3, integruje do něj doktrínu, včetně migrací. Migrace jsme si vypůjčili, děkujeme Vrtákovi a jeho Rela frameworku. Vzali jsme je, přepsali jsme je tak, aby fungovaly s Gribi doktrínou. Frontend kompletně kompilujeme přes připravený Grand Script, který se stará o kompilaci JavaScriptů poskládaných do závislostí v Require.js a kompilaci lesů do CSS. Na balíčky používáme pro frontendové balíčky Bower, pro PHP, pro NET samozřejmě je tam Composer. Jsou tam už nějaké drobnosti, vlastně jak jsem ukazoval na začátku, že tu inicializaci repozitáře ještě nemáme úplně vyřešenou, tak nějaké drobnosti už pomůcky pro Git tam jsou, ale ještě to určitě není tak, že bych se to tam hrdě zamodřil, že už to máme hotové. A plus kompletně zároveň jsem zašedil Continuous Integration. Současně kompletně celý ten náš Instante produkt je testovaný Travisem, včetně nasazení toho skeletonu, kde ten test v Travisu probíhá tak, že se na Travisu zkusí založit projekt, nějakým automatickým skriptem se zkusí ten projekt skonfigurovat a když tohle všechno proběhne, tak Travis řekne, že build passed, ale není tam ještě připravený v tom smyslu, že vy byste si založili projekt a měli tam připravené nějaké vodítko, jak si na ten svůj projekt ten Travis nakonfigurovat nebo nějaký jiný continuous integration. Vlastně vytvoření projektu v Instante je velice jednoduché, stačí provést tyto tři kroky a můžete začít psát logiku aplikace. To znamená, stáhnete si kostru aplikace, Instante Skeleton je něco jako hned Sandbox. Pustíte inicializační skript, který nastaví takové věci jako jméno autora, název balíčku, který se propíše do všech věcí jako Composer, Power, od Nodu samozřejmě Package.json. A lokální deploy vlastně je to, co se musí nastavit na každé lokální mašině zvlášť, to znamená připojení k databázi, jestli jde o development nebo produkční prostředí a podobně. A to je vlastně celé. Kromě tedy toho balíčku Skeleton, který slouží jako sandbox, tak Instante obsahuje několik dalších balíčků. Ty tady nahoře zvýrazněné, tak ty vlastně si ten Skeleton natahuje defaultně při instalaci. Bootstrap se stará vlastně o zabalení. Znáte určitě štrůdly kódu v bootstrap.php v NETE, kam člověk, když něco neví, kam dát, tak to dá často do bootstrapu. Takže nám se ten bootstrap povedlo srazit v podstatě na to, že si tam jenom definujete cesty k aplikaci. Protože když jsem se, to jsem řešil zrovna teďka celkem jako poslední věc, a když jsem se díval na to, co z toho je nějaká logika, která na 99% aplikací zůstává, prakticky se nemění, tak jsem zjistil, že kromě těch cest je to všechno. Dneska se v podstatě všechno ostatní dá nastavit v konfigu, nebo by si to měl člověk napsat jako extensionu a ne to patlo do bootstrapu. Takže do bootstrapu už opravdu jenom nastavujeme cesty. Dále je tam komponenta vlastně pro integraci Require.js a vlastně Require.js, dneska tady asi není prostor na to, abych hloubš uváděl do toho, co to vlastně je, ale to balíčkovací systém pro JavaScript, systém správy modulů, a vlastně ta PHP komponenta instalovaná přes Composer, tak to se stará o to, jak do těch modulů cpát z PHP data.
a plus tedy integrace doktríny, která vlastně zahrnuje kdyby doktrínu, k ní přidané migrace a řešení pro to, aby se doktríní entita dala použít jako netí vlastně identity uživatelská, což je v divolním stavu problém, protože když se realizuje doktríní entitu do sešny, tak to moc nefunguje. Takže je to tam vyřešené tak, aby to fungovalo. Pak je tam několik dalších balíčků, možná jste někdo narazil na ten Bootstrap 3 renderer, ten už u nás vzniknul asi před rokem a půl, když jsme od Filipa Procházky vzali původní renderer na Bootstrap 2 a přepsali vlastně komplet pro Bootstrap 3, čili najdete tam nějaké společné základy a koukal jsem, že na Composeru máme dneska okolo 1000 stažení, čili evidentně někomu se to taky líbilo. A pak je tam pár dalších balíčků, které tady dneska nebudu rozvádět, které obsahují nějaké utility, které vám zjednoduší vývoj. Takže licence celé téhleté věci je to tedy open source. Chceme se o to nějakým způsobem podělit s komunitou, získat k tomu nějaké podněty a tak dále. A jako licence snažili jsme se najít něco velmi permisivního, takže primárně NewBSD, což je vlastně ve zkratce dělejte si s tím, co chcete, ale zachovejte autora, zachovejte copyright a váš produkt se nesmí jmenovat Instante. Plus pokud máte nějaké copyleftové šílenosti a potřebujete tam dostat GPL, tak říkáme, že můžete použít Instante jako GPL, chcete-li. Tak Instante kompletně najdete na GitHubu, dá se instalovat i přes Composer, jak jsem ukazoval. A pokud byste se nějak vás to zaujalo, chtěli jste se podílet nebo nám k tomu říct nějaké podněty, tak samozřejmě můžete buď teď hned, nebo pak rádi uvidíme nějaké issues, kdyby někoho napadlo něco dopsat, klidně nějaký pull request. A nebo kdyby třeba někdo u nás chtěl pracovat, tak nete programátory hledáme stále. Takže můžete nám napsat na práce proofreason.com. Jenom stručně vlastně děláme na rozmanitých klientských projektech, částečně na nete, částečně i jiné technologie, takže potkáte se u nás s velmi různorodou škálou práce. Momentálně byste se třeba mohli dozvědět, jak funguje v Čechách poplatky fondu kinematografie na jednom projektu a spoustu zajímavých dalších. A další naše další výhoda je, že sedíme jak v Praze, tak v Brně, takže jak Pražáci, tak Brňáci byste měli naší firmu blízko. A zároveň vás chci pozvat za měsíc brněnskou posobotu, kde už rozvedeme Instante trochu šíře, hlavně tam chci mluvit o tom, jak integrujeme JavaScript do nete a další vlastně, jak třeba vypadá ten zjednodušený Bootstrap, jak pracujeme s buildováním přes Grunt a především prostředí pro testy, protože vlastně zase nete obsahuje nete tester, ale jakmile se snažíte napsat nějaký integrační test, tak zjistíte, že spousta věcí si už musíte vyřešit, standardizovat sami. Takže i tohle bych tam ukázal. Máme tam už nějakou v rozvoji utilitku pro testování třeba prezentrů a integrační testy na databází, takže o tomhle všem bych popovídal. Takže díky za pozornost a teď je prostor pro nějaké stručné dotazy. Asi nejsme zaindexovaní na GitHubu, nikde jinde zatím web nemáme. Vyřešíme. Kontrolní dotaz, víš, jak jdou ty mrtví? Ne. Tak už to víš. Jo, jednu věc, kterou jsem možná nezmínil, to je dobrá poznámka k tomu návodná, že zatím tedy je to svázáno s těmi technologiemi, které jsem říkal, protože prostě ty používáme a dávalo nám větší smysl nejdřív postavit s nima nějaký funkční balík. Ale počítáme určitě s tím, že tyhle ty věci by tam byly modulární, že si prostě při instalaci z té kostry budete moct vybrat, já nevím, mezi Grantem, Galpem, mezi Lesem, Sasem a podobně. A hlavně celé se to snažíme psát tak, aby když se vám něco z toho nelíbí, tak se si to prostě jednoduše mohli na tvrdo vyhodit a dát si tam nějakou svoji komponentu. Tak používám v nějaké podobě. Jo, otázka byla, jak dlouho už to používáme, jak moc už je to zvalidováno praxí. Tak v nějaké podobě už zhruba rok a půl se nějaká taková myšlenka postupně utváří a teďka vlastně tím, že
jsme začali řešit velký NT projekt, kde bylo opravdu potřeba se nad těma věcma zamyslet, byl tam na to rozpočet, přesně na to vyřešit ten počáteční devtech pořádně. Takže v posledních, řekněme, 4-5 měsících jsme do toho vývoje investovali celkem hodně. Rozjíždíme na tom tenhle ten větší projekt, plus třeba, když jsou nějaké drobnosti, tak už to taky použijeme, čili je to ve fázi té validace a samozřejmě můžou se tam v téhle fáze najít nějaké bugy, ale spíš, když by to teď někoho zaujalo, nainstaloval si to, už je to si myslím dobře použitelné, rádi zodpovíme na GitHubu všechny dotazy k tomu a především nám to pomůže co nejdřív dostat do stavu, kdy to bude zvalidováno i třetí stranou, ne jenom lidma od nás firmy, kteří se na tom podílí a kteří to znají, čili některé věci samozřejmě nevidí. Ještě někdo? Asi všechno, takže díky.